plavecké ploutve Finnis Long Floating Fins. Tyto ploutve od Finnisu pomáhají plavci plavat ve vyšších rychlostech. Ploutve s dlouhým hydrodynamickým lysem vám přidají na pohonné síle jak u klasického, tak motýlího neboli delfínového kopu. Ploutve mají uzavřenou patu, čímž zamezují vytvoření hyperflexe kotníku. Tyto ploutve od Finnisu jsou nepotopitelné jak ve slané, tak sladké vodě. Finnis Long Floating Fins jsou ideální do bazénu i do volné vody a na e-shopu je máme ve velikostech 24 až 47, aby si vybral opravdu každý.